Tak co by si chtěla slyšet, pan? Tak jak se jmenuješ? Moje jméno je kapitán Ivanhoe. Jak dlouho jsi zakládal Plavaček a co vlastně, jak ti to napadlo založit ten oddíl? Plaváček jsme založili asi za půl hodiny. A to v roce 2002, jestli se nepletu, ano. 19. září 2002. Jak nás to napadlo? No tak pořád jsme chtěli s Krojcem, aby ve sboru vznikl nějaký oddíl, třeba Royal nebo něco podobného. A pořád to nikdo nechtěl dělat, tak jsme si řekli, asi nám nezbývá, než abychom to založili my sami. A jak dlouho bys chtěl ten oddíl provozovat ještě? Dokud poslední z vás neodejde. A vlastně, co se ti tady na tom vodáčku líbí, co se nelíbí? Tak. Líbí se mi tady spousta věcí. Líbí se mi, že se všichni kamarádíte. Líbí se mi, že už umíte spoustu věcí, nejenom postavit stany a udělat lodní úzel, ale dokonce i založit tábora nebo uvařit dobrý oběd, jako třeba právě v tuto chvíli. Líbí se mi, že prostě jezdíme na vodu, líbí se mi, že máme plachetnici, líbí se mi tábory, líbí se mi hrozně potlachy, zimní plavby. Je toho spousta, co se mi líbí a jediné, co se mi nelíbí, že ještě neumíte pořádně zdravit.